Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. I ve druhém týdnu roku 2022 pro vás máme nové reportáže z našeho regionu. Sledujete vysílání televize Film Pro. Začneme Tříkrálovou sbírkou, ta vrcholí v tomto týdnu. Navštívíme obchodní akademii v Klatovech. Vrátíme se do předvánočního času v Nýrsku. Tam zavítali sněhoskřídci. Odstartovali letošní jarní taneční kurzy. V Chanovicích se konal protestní pochod proti plánované výstavbě úložiště jaderného odpadu v našem regionu. Ve filmu týdne zavzpomínáme na letní dny. Vezmeme vás na olympijské hry do Rokycan. Prudký déšť, který se rozhodl, že doprovodí všechny závodníky, pořád neustával. Nezamezil ani slavnostnímu nástupu před Rokycanskou radnicí. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Milí diváci, dovolte, abych vás pozval ke sledování dalšího dílu pořadu Interview F. Mým hostem byl úspěšný karatista Krištof Růža. Sledovat můžete vždy o středy do neděle po zpravodajském bloku. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. První host roku 2022, Bára Basiková, a hele, jak jde s dobou, už má moderní telefon, víc, škrtací normálně, Instagram má, všechno, jak jsi se rozjela teďka? Rozjela, no, už loni jsem se rozjela, protože to bylo potřeba, že jo. A taky je zamilovaná, tak víc o tom v limuzíně. Ve filmu z archivu si připomeneme večer filmových melodií. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.